Takže ahoj, já vás zdravím a dnes bych vám chtěl ukázat na chcech, abyste viděli, jak to vlastně funguje. Takže tohle je Raplistiko. Ano, já ho odhlásím, protože já jsem Hogi. A chtěl bych vám ukázat náš cech. Takže to je náš cech. Jinak já jsem 72. Fungi je 30 a Raplistika je 58. No nicméně, já tu mám hlídku a náš cech má 56%, 54 a 25 těch. My se rozhodneme ještě darovat něco, rozhodně bychom chtěli ještě zvýšit. A to je jen takové informační video, abyste věděli, kdo vůbec jsme. To upravím. Tak, díky a ahoj.